Takže čau lidi, vítám vás u nového videa, tentokrát jsem Hejde Vlogs a tentokrát tu mám aj nového hosta Pospyho. Zdar. A dneska si zahráme Roblox hru. Když se na vás to bavit, určitě presujte like, odběr, sezónečka a jdeme se to rovnou vrát. Ještě bych kamera to... počkej. Já bych ten stalker, to zní docela zajímavě. Co? Jak to funguje? Aha, jasně. Lidi, tady dva hráči, musíme se rychle připojit. Vítáme. Už jsem tady, lidičky. Toto bude velice zajímavé. Horror Games. Máme se otevřít telefon nějak z inventáře, vůbec nevím, ale jako to tady funguje. Já mám telefon. Já už mám taky telefon. To nebude takhle číst, jo. Fakt to nikdo nebude číst, no. To máš stejně jak já? Jo, tam se to píše nějak samo něco. Jak se ti vede dobře? Vím, že je to těžké se přes to dostat. Tam bavím, myslím o nějakých rozchodech nebo něco. A říkám mu, že nemá zapomenout nějaký domácí práce večer. Jasný. Počít tu mám. Co? Tu mám tu masku v ruce, nedívej. Počkej, tam mám furt ten telefon. Tak vole, a proč jí mama já, vole? Později v noci. Píše Amerika, naše ex, ty vole. Billy, tohle nemůžeš dělat. Naše láska je úžasná, nemůžeme se rozejít. Musíme být spolu. Je mi líto, Eriko. Tohle nepůjde dál. Uvidíme se později. No, nic, ale čas je úplně na uklidnění. Na. To je, ale spodně. Co? Ty udělám práci domácí a se vidět. No, musím to ještě do pračky, bráško. Jo, teď to máme otevřít, pojď. Otevři balíček. A sakra. To prostě můžu prokázat po tom baráku. No, to vypadá tak dobře, no. Počkej, ten banán, vole. A počkej, co tady je napsané teda v tomhle? V čem? No, v té krabici. Nemůžeš mi jen tak jednoduše utéct. Ale fakt všechno v pořádku, akorát, že vůbec nic. No, to jsem barák. Co? Tam moc tady, co tady křišní. What the fuck? The fuck? Ale... A už to se něco dovolení. Na. Čtvrtý stoje, ale spodina. Já jsem to chtěl teď dveře, ale... Jo, zamkl jsem to chtěl. Už je všechno hotovo, braško. Co? Zavři dveře a není průva. Co? Proč mě zavřel? Zavřel jsem si. To teďka někdo klepal. Měl bych to vůbec otvírat? Co když je to Erika? Co když má zbraň nebo něco? Už to zachází moc daleko. Je. Možná to není ani ona. Neměl bych být paranoidní. To je síla, vole. To je kurevská síla. To je víc. Teď už by měl velice rychlý. Tak nic zase měl nám nezbývá, takže já to otevřu, pospěj. Co, prostě se lejte trochu, ale... Jsem to obličej. Hej, dítě. Trošku ti trvalo, než jsi odpověděl, je všechno v pořádku. Ano, ale není to nic, co by tě mělo zajímat. Tak dobře, dítě. Mám tady pepperoni pizzu pro tebe. Je to tvoje. Už je to zaplacené, nebudu za to platit. Ano. Vůbec mě to nezajímá. Tady je ta pizza, dítě. Já fakt nemluví pizza. Víš, že máš dát díško alespoň 35%, že jo? Se Už se odběhl. Co? Ještě někdo by kopíroval to, ale... Chce dám pizzu? Tak.
Pecička, tak, šupy do kuky, do kusičky. Co? Ahoj Billy. Promiň, zapomněl jsem ti to říct, ale objednal jsem ti nějakou tu pizzičku. Doufám, že si to užiješ. No, A ten pizzař mě vystrašil, ale děkuji ti, mami. Taky tě miluju. ale proč ty to dělá takhle, že se počíš, že s mamkou nebo tam dal nějaké pizzeřa. Nevím, v noci, dej na kafe. Rychle uteče z mrtvých. Amerika zase. Pročka, to ty furt pípám to mobilu. Vím, že miluješ dárečky. Jdi se podívat do garáže. Proč tohle děláš? Musíš mě nechat na pokoji, dobře? Jsi divná. Už se nikdy k tobě nevrátím. Tak už můžu... Co se děje, vole? No proč, kámo? Je to ta hlava pizzaře. Musím zavolat policii. Teď! Já teď si spustím zachránit fotbálek. Takže mám rozhodně. A Davey se rozbíje, ale tohle bude velice nebezpečné, protože Davey se dokáže velice vypadla elektřina. Tohle musela udělat Erika. Je to totální psychopat. Erika, tohle není srandovní. Zavolám policii. Zachází s tím až příliš daleko. Někoho vidím. Jsi to ty, Billy? Proč to děje takhle? Prosím, Eriko. Prostě mě nech na pokoji. Že já tě nemůžu mít, tak nikdo jiný. A teď nám píše soused. Hej, jsi teďka doma? Viděl jsem, že se zasly světla v tvém domě. Zdá se mi to nějaké divné. A pořád vidím nějaké divné, strašidelné věci. Počkej, co se děje? Počkej, si rozbil okno? Kámo, jdi tam. Počkej, tak to nejdu, co to v pěkný? What the f? Máme jít nahoru. Počkej, už běží. Kam? Tak lidi, mně to nevyšlo ta první hra. Bohužel to se prostě stává. Ale rozhodli jsme si, že dáme ještě jeden pokus. Nebo možná zkusíme si náhodou, co to je. A zkusíme ještě nějakou hru. A pokud byste chtěli i další videjka s pospím, nebo se nevrátili, určitě pište do komentářů, ale pište do ještě další. A pište určitě i něco, co budeme měli všechno lepší nebo tak, protože se vám tak nelíbilo nebo líbilo na tomto videu. Budu za to moc rád. Všechno pište do komentářů, všechno to budu číst a i odpovídat, takže určitě pište. Třeba, třeba bych šel tady. Ok. Tak jdeme na to. To nevypadá to špatně. Další. Dáme si tak? Je tam, že teďka tady v tom městě jakože nějaké zmizení a že detektivové to vyšetřují. A že všichni jakože říkají, že doporučuji zůstat radši uvnitř. Máme hlas, tak bychom se měli podívat, co máme v lednici. Něco na to. Na papání. OK, jdem na to. Takže, lednička je zde. Je tam kolem mléko, ale tak to je dobrý. Ještě za večeři. Je večeře v městě, kde to zůstávalo otevřené. Někdy tam chodím, abych se tam šel prostě najíst. Takže Prostě mi zase ten banán, vole. proč? Hej! Sorry, že tě obtěžuju. Sorry, Joe! Nemáš nějaké drbáky? Nejedl jsem celé dny. Sorry, Joe! Ale nevím, cokoliv by pomohlo. Sorry, Joe. Ale zase nejbec jak volí. Sorry, Joe! Tak sedící před vaší večeří žebrá peníze. Dobře. Vaše jídlo by nemělo zabrat dlouho. To bylo velice dobré. A teď bych si chtěl dát vás. Máme zaplatit. Můžu tady zaplatit paní? Až tak velké, ale... OK, mám to líbnout.
Tvé břičky mám, Máme se vrátit prý zpátky do auta. že u nás bylo. Kdo jste? Co? Proč? Že by to nevědět. No, proč? Řečen jak ty, co ty, ne, vytyká? Hej, co tady děláš? Vedle mojí káry. Fakt je to sok, kámo. Podívej se za sebe. Já nevím, proč jsem potřeboval té masky, to dobře udělám. Bolí mě hlava, co se stalo, sakra? Přerval jsem vás už nějakou chvíli. Celý váš život. Co? Stavení několika překážkám. No tak to je jasný, jak si. Jak v tom filmečku, no. Je mi to jasný, chlapé. No tak to je lízí jak svině, že jo? A řekl, že už to nebude tak lehké, ale... Takže to další challenge bude o hodně těžší. Dotkněte se laseru a chcípnete. Co? To není těžké, doufám. Že jsem si, že jsem to... Jsem si trošku lekl. Ty jsem To automaticky dal. protože jsem tam přišel já, kámo. Tak dobrý. No takže... Ne, počkej. Co kam... Jsi tam furt si? Jo, počkej. Aha, to je dobrý, vlastně si tady. Dobrý. Dobrý, jsem tu nakonec. Tak. Ale bys to měl vždycky přeběhnout jako obě. Kdybys to měl stihnout. No tak pojď, ne? Ty jsi pomalý? No. No. Čtvrtý stojí hospodina. Co? Matis, jinou se nauč, protože takhle se vykládej. Pro tuhle challenge se budete muset dostat přes nějaké 2 sračky. Pro první musíte to nějak vydodžovat, sety, vole, všechno, bear traps, vole, všechno tam je nasrané. I část si musíte praktisovat trošku balans. No a ty spajky jsou extrémně kurevsky ostré. A jestli spadnete, nemusí to skončit dobře pro vás. Jsou tam nějaké páčky na konci těch sračiček, které se musí zmáčknout, abyste spustili power. Ty vole, já už tady budu mít, ty jsi úplný blbeček, vole. Už já to musím mít taky, nebo ne? M4, ty jsi kurvená spodinka. Já jsem se stejně bronžil. Co, protože to je ten bezják, vole. Smrtelné nemoc a musel se o ní starat, když byla nemocná. Bohužel se kurevsky vypařila. Spadl do depresí, neměl práci a skončil na ulici. Jeho osud bude v vašich rukách. Jestli tohle nesplníte, tahle výzva a ta platforma bude uříznutá a spadne do skurveného neznáma. Budete mít limitovaný čas to splnit, abyste toho skurveného bezděka zachránili. Jsou tady zase nějaké kolečka vymrdané, ani nevím, co tady už dávám. Musíte to úplně rotatovat, aby se to aktivovalo. Hodně štěstí. Počkej, tady je první ten. Ne, jdi pryč, kámo, musíme se rozdělit, vole. Tak, kámi. No někam jinam, kde to je, musíme tady proto... Aha, jsem umřel, kámo, úplně zbytečně. Nic. Tak pojďme si to. No, Ospí, to je, sakra, svodina. Počkej, co se děje, kámo? Ne, počkej, co je? Otočil se to? Otočil se s tím, vole! No jasný, jo, točí, jo. Co? Tak jo, tady máme nějakou další challenge, tak pojď na ty skořápíčko, ať si takový pomalá, na. M4, ty stojila skurvená spodinka. No, bro. Kámo, cukru. No už jsem tady, kámo. Tak jo, Nevím, počkej. bacha, teď bude mluvit, vole, teď nikam nechoď asi. Nebo ještě ne? Tak už to asi pozmáš celý, ne, ty vole. Já myslím, že to musíme dát nahoru. Úplně rovnou, teď si to fakt zaspíváme. No. Jste pořád na živu. Tohle se nemělo stát. Měli jste být mrtví. Co mu jde?
nikdo nikdy nepřežil přes tyhle moje výzvy posrané. Až do dneška. Legendární duo. Dokážu to být rychlý, odolný. Kurva smrtící. Jestli chcete vážně utéct a žít váš posraný, posmutný život, musíte porazit mě. Aby jsme to udělali maličko fér, dávám zbraň. Vezměte si nějakou tu posranou pálku a pojďte mě doklepnout. Musíme to dokončit, brácho. Jednou a provždy. Ty to byl své historie. Mám jenom jeden život, když už se nehrál. Počkej. Co to je, velký bus tutorial? What the f... Co se děje? Počkej. Ty jde, co ty kašpáru neděláš, když tady doklopneme k mautu. What the f... Musíš to dočovat, jo, pozor. Jak je tam ten červený kruh kolem něho. Co to kubíru? What the fuck? Čekaj, co? Vy jste mě porazili. Nikdy úspěšně to je fakt podíná. Hádám, že si zasloužíte žít. Dorazí to z... Takže lidi, páčil si videa, doufám se vám videjko líbilo, určitě zanechte tomu like, odběr se zvonečkem a kolik počít další videjka. A pospůjste ty oči. Čau.